Zdravím a vítejte zpět. Dnes mám pro vás připraveného Crusadera. A za Crusadera máme Invoker set. A právě teď se mi povedlo zavřít v čase 128. Dnes se podíváme i na to, jak jsem se umístil. Takže jsem se umístil 128 na 9. místě za Invokera. Ale jak víme, tady to ani v paragonech moc není. Ale je to o lovení map, o elitách, o dobrým nakliknutí elity, nemít pětky, trefit elitu, žlutou nejlépe a trefovat takhle ty elity. Tak se podíváme na ten build teď a ještě zkusíme 130, a buď ji dáme nebo ji nedáme, ale zkusme to. Takže skilly. Skilly jsou takto, jo, ty, co je tam důležitý, samozřejmě musíte mít Akarata. To musíte mít pořád nejlépe. A pak zbytek Punish mlátíte pořád, Iron Skinny na obranu a potom zbytek Lafos Valor a provouky nejlepší, když klikáte před elementem. A váš damageovací element je fyzikál, takže před fyzikálem je Lighting, takže na Lighting, aby už jste na konci Lightingu klikli ty skilly, abyste měli připravený a aby to vlastně jakoby dalo to největší damage na ten fyzikál element. Pak inventář. Inventář je samozřejmě nastavená tak, že máme komplet, máme invokra, že jo? Takže nohy na invokrovi. Tam, jelikož je to na taunts damage, tak tam je zase výhoda to, že nemusíte hledat taunts damage jakoby v sekundárce itemy, protože každý invoker to má automaticky od základu. Jakmile dropnete jakýkoliv invokra, má taunts damage v základu, protože je to tornový set. Tak, potom kapitány Crimsony, nejlépe zase Strange, All Resist a Thorns Damage. Thorns Damage to samý i opasek. Aquilu, vzal jsem, kterou jsem jel, nekoukal jsem na to, taky by bylo ideální tam mít Thorns Damage, třeba All Resist nebo redukci Damage od Elite. Pak hlavu Invokera. Tam koukám, že mi chybí shooter. A jakož potřebujeme cooldown, tak dáme cooldown. A místo Vitality bych tam mohl zkusit dát Life per Hit. Může tam mít Life per Hit, Vitalitu, jak mě to padlo z regenerací, ale na toho Invokera to až tolik nevadí. A na Tons Damage se nepočítá Critical Hit Chance, jo, takže to, co tam nehraje. Vidíme, za jak dlouho mi to spadne, jo, jestli mi to vůbec dají. Já mám ho tu, tak ten si tam dám. Žaliper je docela důležitý na něj, aby on se udržel ve hře, aby nechcípal. Pak, area tam jakoby tam není důležitá, jo, tady na těch ramenů mi prostě spadla, tak tam zůstala, ale jinak není důležitá, nefunguje, jo, prostě k ničemu. A zase Thorns Damage samozřejmě a cooldowny. Tady taky, mám areu, místo area tam můžu to attack speed. Ale jakož to mám ještě na druhý build a musel bych to potom točit zpátky, tak to zatím nechám. A jinak zase cooldown. Ores řekl, že tam je, to je jenom dobře, protože vlastně mi to dává redukci damage od kapitánů. A takže takto, ale tady attack speed, jo, místo tý ary nejlépe. Pak kompas růst s tornama. Pick sticker. Tady, že mám average damage, to mi tam zůstalo, jinak samozřejmě místo average damage tam být nemusí. A otočíte třeba average damage na cooldown nebo na něco jiného, protože on to nepotřebuje. A tento štít. Jo, a taky štít jsem se tam dal rozsekl kvůli redukci. Můžu tam dát, mohl bych se tam dát 8 damage do elite třeba. Mě na cooldown tam mám od základu a šance to blok. Dáme ještě do kosky. Tak, v kostce. Furnisa do Elite, Build of Throw a Ring of Real Grandeur samozřejmě, protože jakož nemáme na sobě úplně kompletní set, máme ještě kapitány, tak musíme mít Grandeur. Tak a teď zkusíme to Gerkou, vidíme, jestli nám to půjde nebo ne. Prostě dám tam 130 a buď to zavřu nebo to nezavřu, když se to nepovede, nevadí, dáme příště. Patience.
Ach, tady ty bogany aspoň naštěstí nepřehlídnu. Takže to jsou vavobludy. Úplně ideální teď, jak vyběhla ven. No a vlastně celý gérko budeme takhle udržovat progres na elitách a budeme sázet na to, že bude konduit. Tam jich běhá nějak hodně, to je právě. Bude asi 5, proto jsem odešel. Takže 5 bohužel s tím zatím ten oknem nedáte. Nebo dáte, ale bude to strašně dlouho trvat. A než zabijete 1 5 elit modrej, tak za tu dobu máte zničen 5 elit žlutejk, jo. Říkám, že tady ty emparidi, když je nějaký pobiju, že by mohli něco dát. Taky nepobiju, ale neztratil jsem jako na nich, měl jsem stejně jako teď. Prostě wormhole, který vás vyhodí na element, je opravdu příjemná věc. Můžu být dávno mrtvý. Aha, tady ne.
No a je to strašně o štěstí. Tak, už jsem ji trefil. Ach jo, jsi iluzionista prostě, no. To jsem ho konečně trefil, protože mě potrápil teď. Jinak ten flíz, co jste viděli, to je, to míváme, protože máme nejnovější verzi Windowsu 10. A zvuk Windowsu s hrou prostě nějak nespolupracuje. A jednou za čas nám to dá freeze. Kolegové vůbec nemůžou skoro hrát. Víme, kde je ten pravý. Tak jdu pryč, toho netrefím. A no, pokud víte, že netrefíte elitu, tak je zbytečný vůbec se tam snažit. Často tam ztratíte, velmi drahocené. A teď jak jsem se vrátil, tak už jsem ji natrefil. To ani jeden pylon, ani jeden, ty krávo.
Ideální elity, protože jdou pryč a stří na dálku, takže se velmi, velmi snadno natrfí. Spíš jsme drona nepotřebovali. Nějaká vodolná. Ach jo. Hezky trápení, vole, nakliknout ty elity prostě, no. To bude pětka. Se mezi těma pavoukama nebudu moc nakliknout pak, ale... A tohle byla zase pětka. Tak jsem v háji. To je přesně to, co se stane, jo. Prostě zjistíte si, že je to trojka, do toho jdete, a zjistíte, že je to pětka. Vidíte, že jste prostě prdeli, jo. Celý vlastně gérko v hajzlu. Kvůli tomu, že prostě sekáte elitu, která se vám nevyplatí. Jo. Teď už to nedáme, to Gerko, ale aspoň to dojdu. Kdyby tam byl konduit, prostě v té předchozí mapě, no v té další, tak už to bylo hotové. A vlastně bychom to dali. Já o tom to celý je. Těžko u tady toho buildu odhadnout, jakou výšku gérka byste chtěli jít, protože já tam gemu moc nemám, já tam mám jenom gemy, kde jsem to používal jakoby na jiných buildech. Ale může to jít strašně vysoko a může to jít i hrozně nízko, jo, záleží. Pak tady to je, musíte lovit mapy, trefit jakoby dobrý elity, štěstí na ně, štěstí na ty pylony hlavně.
A ono, když máte ten progres jakoby na konci a už si myslíte, že vám to gérko končí, tak stejně si najdete elitu, protože zjistíte, že než vy byste těch pár procent na té trši udělali, tak je zabitá elita. Tak, boss bude úplně na pohodičku. Invoker je brutálně silný na bose. Tak, a je to zavřený, tak takhle je to... Takhle je to 130 za Invokera, kterou jsme nestihli. No, je tam konduit, tak jsme to stihli, takhle jsme to bohužel nestihli. Protože ten konduit jakoby tam strašně chyběl a ty kanály vlastně byly navíc. Jo, kdyby tam byl konduit předtím, tak se to stihlo. A potom to jakoby celý je, no, ty sol a to Invokera. Jinak minule jsem točil Barbara, z toho důvodu, že jsem pushoval jakoby za Barbara úplně každý set, takže už od každého setu tam rekord je. A teď teda Crusadera máme na řadě a na Akanu jsem dal, včera jsem otevřel a hned na první pokus, jsem dal 139, protože jsem otevřel Festering, tak to bylo dokonce za 11.56 čas. To bylo velice hezký. A tato, za tohoto Invokera mám zatím 128. Jo. Takže jakoby jsem devátý. A takže příště mě čeká Roland, ale Rolanda točit nebudu, protože už video na Rolanda mám. Už z minulého peče. Ale budu pak budu zase točit Hamrdina. Takže ten mě čeká. A bude mě čekat Valor. Tak jo. Děkuju za to, že jste se podívali na video. Pokud se vám líbilo, dejte like. Napište do komentářů, co byste chtěli dalšího ještě vidět. A dejte mi nějaké tipy. Kdo ještě nedal, komu se video líbí. Dejte odběr, ať mě podpoříte. A mějte se zatím hezky a přeju pěkný den.